Kampus Univerzity Hradec Králové ožil opět po roce festivalem sociálních služeb s názvem Poznejme se navzájem. Smyslem festivalu je zvýšit povědomí široké veřejnosti o poskytovaných sociálních a souvisejících službách v Hradci Králové. Tak myšlenkou uspořádat tento festival, ta vznikla vlastně už v procesu komunitního plánování, který probíhá již od roku 2004 v Hradci Králové. Cítili jsme potřebu informovat občany města Hradce Králové o tom, co všechno se zde nabízí, protože jsme vnímali, že mnozí lidé potřebují konkrétní pomoc a nevědí, kde ji hledat. Bohatý program přilákal na festival stovky návštěvníků, a to jak poskytovatelů služeb, tak klientů, rodinných příslušníků i běžných návštěvníků. Na pódiu se zpívalo, recitovalo a návštěvníci si mohli projít i poutavou pohádkovou stezku. Na festival dorazila například i Anička Svobodová a byla nadšená. Dokonce ses i vyfotila. S kým ses to vyfotila? Panem Králem a naším soubolem taky. A proč jsi vyfotila právě s králem? Pozně líbí, no. Pro širokou veřejnost byl připraven i odborný program, konkrétně seminář na téma Rodina, krize nebo proměna, kde se svým příspěvkem vystoupila i výrazná osobnost české sociologie Jiřina Šiklová. Bezesporu rodina je v krizi, protože existují dvojkariérová, tedy manželství, takže každý z nich sleduje svůj zájem a žena není už ekonomicky jenom jedině závislá na manželovi. Program festivalu trval až do pozdních odpoledních hodin. Já myslím, že festival rozhodně splnil svůj účel, protože se podařilo přilákat širokou veřejnost, to byl hlavní cíl tohoto festivalu. Počasí nám přálo, splnili jsme i svůj cíl naplnit tu odbornou část festivalu o seminář, který byl zaměřen na problematiku rodiny, takže já myslím, že mohou být všichni spokojeni a velký dík patří zejména organizátorovi tohoto festivalu, což je vzdělávací agentura Jana Fischerová. Akce byla realizována za finanční podpory statutárního města Hradec Králové a pod záštitou primátora města Hradec Králové a také rektora Hradecké univerzity.